Čau, já vás vítám u tréninku číslo 3 a v dnešním tréninku si ukážeme, jak využít dětské hřiště. Jsem teďka na hřišti, takže se máte na co těšit. Ještě jedna důležitá změna. Videa budou teďka kratší, budu jenom ukazovat, co máte dělat, protože trénink už se rozjeli, takže bude to aspoň taková bonusová videa teďka na trénink. Tak jo, jdeme se teďka rozehřát. Dáme si teďka angličáky, dřepy a kliky. Jo? Angličák vypadá takhle. Můžete udělat s klikem bez, je to na vás. Pak dřep, klasika, šup a klik. Jo? Tak jo, tohle pojedeme za sebou. Vždycky jedeme angličák, dřep, klik. Tohle pojedeme do celkem desítky, jo. Začnu jedním, pak dám 2, 2, 2, 3, 3, 3 a jedu takhle do konce. Jo, ukážu jenom začátek. Jeden angličák, jeden dřep, jeden klik, teďka jedu 2. Hop. 2, 2 dřepy. A takhle pojedu do desítky. Tohle by nás mělo pořádně rozehřát. Tak jo, já to mám za sebou. A teďka následuje rozkroužení. Rozkroužíme si postupně od hlavy k patě. Začne třeba nějakým ano, potom ne. Doleva, doprava, možná. Můžu půl kruhy, pak ramena. Udělejte si to fakt podle sebe, co potřebujete. A tak, hlavně celé tělo. Takže nohy, ruce, úplně všecko. Tak, na prvním hřišti máme takovou konstrukci, vypadá to takto, je tady síť, lana, nevím, nějaké průlisky, nějaké hmaty nahoře, nějaká lezecká zeď, lana a tak dál, nějaké hýbající se věci, takže tohle fakt super, jakože na trénink, jestli máte takové podobné hřiště, tak je to super na trénink země láva. Vlastně začnete na jednom bodě, já si řeknu třeba, že začnu tady a mojím úkolem třeba bude oblézt tu celou vlastně věc, aniž bych se dotkl země. Jednoduchá věc, tady už jsem to hodněkrát dělal, je to fakt super, tohle se dá i stížit, třeba že nesmíte používat tady ty stožáry, ty dřevěné a musíte fakt jenom po těch překážkách, jo? Maličká ukázka. Tak jo, teďka využijeme trošku ty lana, co tady jsou. Máme tady takový fajný kruh, jsou tady různé díry a můžete si aj vyzkoušet vlastně skrz ty díry, buď to udělat rola, nebo se tam fakt jakoby dostat přes to, aniž byste se toho dotkli. To je docela sranda, hlavně třeba ve více lidech. A tak, jo, jestli to chcete těžší, udějte to rolem, třeba přes tady to okno, pro mě třeba úplně v pohodě. Nějaký pěkný průskok a třeba tady se dostat bez dotyku těch lan, jo. Takže to vyzkouším a snažím se nedotknout ničeho. S tím GoPročkem to jde docela blbě. Tak jo, tohle můžete vyzkoušet. Ukážu vám toho rola. Tak, máme tady další překážku. Akorát tady něco chybí, mělo by tady být takové kolo, jestli to máte někde u baráku, je toho docela dost v městech, tak vyzkoušet se vlastně procházet potom, aniž byste se drželi, taky docela sranda, jenom bacha, ať vám to pořádně neuklouzne. Tak další překážka je takový domeček, jsou to různé takové překážky na hřištích, je jich taky jako dost na hřištích a můžete zase vyzkoušet nějakou zemi láva, tady je to trošku těžší a můžete si třeba říct, že začnete tady na stole a snažíte se to třeba tady tudma okolo oblézt, aniž byste se dotkli země, jo, je to docela fakt super trénink, dalo by se to i tady třeba dělat, jo, na tady těch věcech.
takže určitě můžete zkoušet. Tak, přesunul jsem se na další hřiště, které vypadá nějak takhle. A ukážeme si teďka většinu překážek. Takže začneme tady houpačkou. Houpačky podle mě jsou taky skoro všude. Je pěkná výzva to přejít bez toho, aniž byste spadli. Jo? Takže se postavíte a snažíte se to přejít bez pádu. Jo. Tady nejtěžší část. Převážit se a přejít. Pokud zvládnete, můžete to zkusit pozadu, po boku. Je toho fakt dost, po čtyřech, je to docela sranda. Další překážka vypadá nějak takhle. Tady třeba jsme zkoušeli ustávat préca, jo. Jsou to fakt super jakoby překážky na nějaké préca, můžu zkoušet, jo. Nějaké chození, můžu skoky zkusit, hop, a snažím se to ustát, jo. Tady třeba jsou ještě nějaké vyšší věci. Přesto by se dalo fajně třeba dělat vaulty, jo? Mám tady třeba vaul, tady dám třeba vaul, dopadnu třeba tady, nebo rovnou nějak tady, jo? Snažím se třeba udělat step, třeba ustát, jo? Nějak si s tím pohrát, s tím prostředím. Nebo nějak konga, roztáhnu na zpátky, jo? Tady ty překážky jsou super na rozvíjení kreativity, můžete tam fakt dělat spoustu věcí, jo? Můžete udělat třeba kong, zpátky. Takže je to jenom o kreativitě. Další překážku máme zeď. Pokud máte nějakou šikmou zeď, dá se na tom pěkně naučit wall spin. Jo? Wall spin vypadá takto. Šup. A dá se to naučit jednoduše, že začnu vlastně dole a snažím se ty nohy šup přehazovat. Postupně si je dávám nějak výš. Pak z toho mám wall spin. Pokud tam jsou nějaké chyty, taky lehčí je se chytnout. Tak, na tomhle hřišti existuje točící se věc, nevím jak tomu říkat, nějaký sud. Takže ukážu jenom rychlosti. Jo, dá se z toho pěkně dělat nějaké chození. Akorát nesmíte moc rychle, protože budete padat. Jo, tak je třeba sranda přes to udělat nějaké vaulty, jo. Třeba kong. A tak, dá se s tím taky hodně pohrát. Tak jo, pokud máte na hřišti houpačku, jako tady je nějaká, tak se dá naučit super věc, a to je swingainer z houpačky. Vypadá to nějak takhle, že se rozhoupu a dělám vlastně salto dozadu. Dá se to naučit postupně, a to, že se snažíte otáčet nejdřív z místa dozadu, a potom postupně se rozhoupáváte víc a víc. No. Začínám z místa, pořádně se držím a dělám tady tu otočku. Tak jo, další překážka, která má takové zábradlí. Tady se dá pěkně vlastně používat tady ta tyč, buď to na nějaké underbary, nějaké otočky. Ukážu vám pár způsobů, které můžete vyzkoušet. Macha na záda hlavně. Tady bacha na nohy, ať se nekopnete. A můžete zkoušet vaulty s vrutem, konga, stepa, reverse. Je to čistě na vás. Ukážu vám teď jednu poslední výzvu, kterou jsme zkoušeli s kamošema fakt dávno, a to je udělat precis na tady tu houpající se věc. Je to hodně těžké, protože se to fakt kýve, když tam dopadnete, a chce to trošku odvahy. Doporučuji to skákat fakt zblízky, klidně se přichytávat do začátku. Na podruhé, pěkné. Tak jo, už se mi docela stmívá, tak já se s váma loučím, snad se vám tady ten trénink líbil. Pokud se vám něco z tady těch věcí povede, třeba ta výzva nakonec, tak určitě mi to můžete poslat někam, na Instagram třeba, na addlead, nebo přímo mě, susumec. A tak, takže užijte si trénink a mějte se hezky, čau.